Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu na hru Mafia 2, Jimmyho Vendetta, půjdeme na misi Krádež auta Walker, vůbec Walker, ano, Walker Rocket, což bude, doufejme, dobrá mise, bo tady ta mise, co byla teďka, to byla fakt na houby. A věřte mi, že už takovou misi nechci zažít. Jakmile tuhle misi jednou zažiju, jako, už vám teďka chci říct, dámy a pánové, DLCčko, a i kdyby psalo 500 lidí, ať natočím čovky, tak čovky už nebudou, protože já fakt na to nemám nervy. Jo, jako, mě to fakt vysiluje a jenom z dobré vůle se točí tady tohleto DLCčko. Takže tak asi. Takže pojedeme dodělat tohle DLCčko a pak už půjdu na nový Let's Play, novou hru. Já fakt na to nemám. A prostě mám jenom jedny nervy a kurňa chalani jsem tady fakt nepotřeboval. Mám rychlé auto, nestíháte. Dobré. V pohodě. Tak. Jdeme do zatáčky, počínám jedat se týpek, ahoj. Jsem, dobré. Tak se ukáž, mašin. Tady by někde měl být ten úkol. Už. V těle těch místech budu hledat ten úkol. On je tam dole, dělej. Do mě ne, nechte mě. Pozor. Dobrý, to zvládnu. Tady dole. Hunters, to je super. Tak, krádež auta Walker Rocket. Nechápu, co může kdo vidět na Walker Rocket. Já bych v něm nechtěl ani chcípnout. Vypadá jako z jiný planety. Ať se ti líbí nebo ne, mám na něj objednávku. A to znamená pěkný prachy. Proti gustu. Pár teček. Ukradni auto Walker Rocket a dovez ho do garáže. Jeden úkol je furt ten samej, když jde o ty krádeže. Nic za tom jiného není. Auto je... blízko nás? Co už já vidím? Ano, tady. Parada. Tak, jdeme na to. Tyhle ulici se asi nebude, co? Nebo jo? Jo. Fuj, to je hnusný auto. To fakt nechápu, komu se jako tohle auto může líbit, ale... dobrý, no. A kde je ta garáž? Dobré. No. Když teda jinak nedáte... já se na to můžu úplně vysrat. Ty cesty přes celé město mě fakt zabijou. A totálně. No, co nadělám? To je Jimmy. Jimmy. Aspoň, že to je přes most. A i tak to jede pomalu strašně. I měl tady vole Potomac, Elysium nebo nevím. Schubert Frigate nebo jak, nebo Smith Thunderbolt, tak tady úplně letím rychlostně, úplně moc a dívej se, jak jedu pomalu. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. To je to, že nebrzdím. Dělej, mají to za náma. Tak se ukáž, mašin. To zvládnu. Brzda! Dobrý, všechno funguje jak má. Zabočíme. Typci jas nestíhaj. V pohodě. Sakra, to je rychle. No, to bys jak... pozor!
Zas nebrzdí, ty vole. Co ale furt za náma? To je v prdeli. Dobrý. Blbci. Chápeš to? Také turbo oni vždycky, ty vole, pustí. To až nepochopíš. V pohodě. Vole, dělej, dělej. Ne. Ne. To bude prdel ještě. Ale ti mají úplně rychlé auto, že? Dobré, mám to. V pohodě, v pohodě. Mám to. Dobré. Hotovo. Tak. Jdeme na tu misi. Tu lobotomii. Je kousíček docela i. Tyjo, oni nám to dali skoro 4,5 tisíce. Paráda. A zas prší. To bude, zas tady prší, já už se na to můžeme vyjebat. Chápete to? Já ne. Já to prostě nechápu. Pojebaný dešť. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Tady by si taky držel hubu. Tak už hledám ten úkol, to by mohl být někde tady, a tu ještě úplně ne, jak jsem daleko, a dost ještě. Dar u ní, dobré. Sakra, to je rychle. To je no. Pozor! Dobrý. Tak no. A modleme se, že to bude v pohodě. Myslím, protože... Pamatujete si ten minulý díl? Ty faily? Jaký jsem měl já nervy? No, doufám, že se nebudou opakovat ty nervy. No, má to dvě hvězdy. Na lobotobě. Znamená, že by to mohlo být v pohodě. Takže lobotomie, dnes máš štěstí. Dobrý přítel ti řekl, kde najdeš Gravinova konciliérého. Starého dětka jménem Ettore. To mi připomíná jméno repera. Závířova. Ettore. Ettore je opravdu mozek Gravinovy bandy, ale problém je v tom, že máte mozek stále v hlavě. Na zdi by vypadal líp. Postarej se o něj. Tak zabít konciliérého nebude tak těžké, no? Pokud nebude mít u sebe milion gorel, že jo? Jak mají tihleti konciliérové ve zvyku. Spíš okno. Okno. On jede! On nestojí, on jede! Jak to, že jede? Zvládnu, to zvládnu. Tak už ho mám. Tam jde za rohem, už by měl být. Tady, tady, jasně. Končíš, brácho. Tak se ukáž. Tyve, to je hajzl. Puťa, puťa, puťa. Pojď sem, pojď sem. Půjdeš sem, tak tě možná nezabiju. Heh, já si prdel, zabiju tě i tak, co udělat misi. Asi parchan. Sakra, to je rychle. Protože se držíš takových lidí jako Gravina. Někdy dělám dojemy sám na sebe. No, to je pěkný. Tak pojďte, pojďte. Policajti vás jsem fakt nechtěl. Vás jsem fakt nechtěl.
se ukáž, Maši. What? To nebyla taková prdel, ty vole, jak jsem si myslel. No jo, konec hry. Těžké mise, co chceš? Jo, já vím. Vím to. To nepochopíš. To tak a já další. Blbci. Dělej, tam je. V pohodě. A teď si je velký boom. Na! Dokážu dělat celý den. Prozváš, tam je tolik! Hej, chápeš to? Ty vole, to není normální. Oni všichni mají vole Thompsona. Všichni mají toho pojebanýho Thompsona. Ano. Toho samopala. Obecného. Všichni ho mají. Jeď. Jimmy, hlavně žádný taktikář. Hej. Vypadni. Jeď tam. Paráda. Super. Zvládám to. Pojď. A naraz. Mám ho. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Nechte mě! Dobrý, jedem. Tak konciliér je mrtvej. Stačí jenom, kde to je? Tak! Je to normální? Není, vole. Pičo. Výstup! Jsi za mnou. Pičo. O, je to tam. Je to tam. O můj bože, to zas byla mise, no co pak tu máme dál? Tak, revoluce. Krádež policejního autobusu. Kápo z kape. Jdeme na kápa. Kápo z kape, to zní zajímavě. Zní pe krásně. Pe dojemně. Jo. Tak, no, to jsem teda zvědav. Či kápo z kape. Hej, to už bude... Tam... Sal Gravina a tady... Revoluce, tam Brody a tohle bude krádež. Policijního autobusu, jako poslední, asi typu... Poslednícky mise ve stavu.
Jako myslím si to. Nebo nevím no. Prostě pod pojmem kápo z kape znamená prostě, že zabijeme jedno z těch dvou hlavních, buď tam a Brodyho nebo Gravinu, ale Gravina má tuhle značku, to bude Gravina. 100%. Takže máme ještě tuhle misi a příště to tím pádem asi dojedeme. No a pak se můžeme plnohodnotně vrhnout na nové let's playe před Vánocema. Nevím, jestli to jako stihnu do Vánoc jako hodit všechny ty videa, ale doufám, že jo. Se mohu vrhnout potom na nové let's playe. V lednu. A uvidíme. To je tam dole, že? Jo. To přeskočíme. A ty zabiju. Au. 3 hvězdy. No to bych do piče. Tak počkej. Už jsi k velkému Salovi tak blízko, že cítíš jeho pomádu. Ale pěkně po pořádku. Všichni kápové Gravinova gengu se tě pokoušeli ve vězení nechat zabít. Je čas vrátit jim to i z úroky. Zabít kapo regime. Co znamená? Takže Sala Gravinu ještě nezabijeme. Nejdříve tyhle ty typky. Ty jsou od sebe docela jakože dost daleko. Jeden je tady, jen tak. Budeme tam tomu. Přijeme si už gany. Jsou připravený a jdeme teda na to. Jdeme na to. No. Jsem teda zjedal. To bude za misi. Kor, dobré. A jeden je teda tady. Tak. Ry. A jde ten kapo režime. To je on? Tak jednoho máme. Jednoho máme mrtvého. Kapo regimeho. Ještě dva. Ještě dva. Tak jo. Uhni. Dobré. Au. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Policajti pojebaní. Vole, ne, chlapci, ne, ne, ne. Chce mi žít. Hotovo, hotovo, hotovo. Já musím ještě dál. To je super. Paráda. Nastup si, dělej! Dobrý, dobrý, tak asi tady. Jak se to dělá? Chalani. Je povoleno použít automatické zbraně. Pěkný no. Ale to se začíná ty faily, kurva. Znova. Tak jdeme na to, kápo z kape. Bude v pohodě, to musíme, to prostě ty půjdu taktiku, to zvládnu. Bude dobrý nemít ten wanted no. Hej, co je? Nic. Hňupe.
vstoupíme do auta. Kde jsi nejradši zajel, kam? Ano, tebe. Blbečku. Tady. Pojedeme tady, nejdříve. Zkusíme taktiku tady sem. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Toto normální už. Hej, ale čivej se, co dělaj. Ty lidi. Úplně normální. Náraž do mě! Blbečku. No! To by se měli. A ty pojďme na tamty typky. Znamená, měl by to začít tady tímhle krokem. Tady. Kde jsou? Mám tam dole, dobrý. Kapore Jime. On zdrhá, vole, on... Je to to normálně, on má zdrhá. Regulérně. On nevím, jde za mnou. On jde za mnou. Co je? Ne, oni s ním bojou. Tomu dobře rozumím. Aha. Takže nám pomohli zabít jednoho. Dík moc, Hoši. Díky moc. To si fakt vážím. Chtěli jsme aspoň náboje. Tak, jdeme na tady toho. To je. No, dobrý. Jdeme na tady tohle. Uni. Dobré, dobré. No, teď zabijeme tohle, pak toho třetího a mission complete. Bez problému. Temperatury rychle. Pozor, pozor. Dobré. Tak. Chalane, pojď, pojď, pojď. Ne, pojď. Já nemusím tam nahoru. Poser se ze mě. Jsem snad neviditelný. Pičo. Chápete ho? Já ne. Tak jdeme tam. Tam je. Jsme hezky opatrně, hezky pomalinku. Jste normální. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Dobré. Ještě jeden. A poslední. Doufám, že ti nevadí, když si to auto půjčí. Jo, asi tak.
Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Ty vole, ne. Kdo mě zaschalil? Kdo? Tam nikdo nebyl v tom místě. Co to je? Chápete? Kdo mě jako zabil? Te mi to jako řekněte, ale fakt jako na rovinu, kdo mě jako zabil? Kdo jako? Vzduch mě zabil? Déšť mě zničil? Jako, kdo mě zabil? Ha? Jimmy? Kdo tě zabil? Ne, vlastně Jimmy, ty žiješ. Sorry. No, já to tu ukončím, takže pokud se vám tento díl líbil, dejte like. Pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč ho dali. No a se uvidíme u dalšího videa, no, jako serem je to nehorázně. Pak mi to štve, nechápal jsem. Zatím teda čus.